Mnozí umělci se přitom ten večer na hudební anketě cítili jako vaše rukojmí. Cítili se tak, že posloužili jako komparské startu vaší politické kampaně. Jak si tedy vysvětlujete, že se takto cítili? Tak to mě líto, bohužel, tak jako lidé mají různé pocity a já chápu, že to bylo extrémní, to, co jsem se tam snažil vyjádřit, ale vnímám to, nebo respektive považuji to za moji velkou zodpovědnost. Protože ta současná společnost je jako taková ta žába, co se pomalu vaří v teplejší a teplejší vodě a nic neudělá. A je zde plíživá tendence k totalitě a k totální ztrátě svobod. A vzhledem k tomu, že jsme v té krizové době, kdy podle mého přesvědčení a nejen mého přesvědčení jde o všechno, tak věřím tomu, že to bylo správné a důležité dát tu message lidem širokým masám, aby si uvědomili, že se nesmíme nechat strašit, že nesmíme podlehnout tlaku například na očkování našich dětí. Jste si jist, pane Janečku, že jste s těmi lidmi na anketě nemanipuloval? Jste schopen podívat se na sebe tak čistě a tak ostře, abyste sám sobě řekl ne? Já jsem s těmi lidmi ze žádných okolností nemanipuloval. V žádném případě jsem nemanipuloval, určitě ne. Chápu, že jsem využil prostor, který není určený pro takové účely, tomu rozumím a rozumím, že některým lidem se to nelíbí. Zároveň jsou si uvědomil, že se to mohl říct lépe, nebyl jsem úplně spokojený s tím, jak to dopadlo, ale z můj projev. Ale nicméně to, že jsem to udělal, zatím si absolutně stojím a udělal bych to znovu. V dnešní kritické době, právě kvůli této krizi. Čeho přesně litujete ve svém projevu? Například na začátku, jak jsem mluvil s moderátorem, já jsem pozdravil, ale po té diskusi jsem například řekl něco, jak jsem koupil Slavíka a tak dále. Uvědomuji si, že to vyznělo, že to nevyznělo úplně hezky. Je to sice pravda, ale bylo to zbytečné to takto formulovat. Taky tento spot běžel během vysílání ankety. Určujeme a vyžadujeme přesná pravidla a tvrdě trestáme jakékoliv jejich porušení. Každý přestupek musíte ihned hlásit. Je to v zájmu nás všech. Pro vaši bezpečnost a vaše jistoty. To vše pro vaše dobro. Slavíka sledovalo přes 1,3 milionu diváků. Prezidentskou kampaň tedy nepopíráte, sám tedy jste zopakoval, že to rozhodnutí řeknete až po novém roce. Já vím, co budu dělat, ale co budu dělat, oznámím až po novém roce. Já jsem neřekla, že jste ji zahájil, ale že jste ji nepopřel. Neřekl jste, že ji neděláte. Po celý večer, jak jsme prezidentskou kampaň nedělám. Prezidentská kampaň, pokud to tak začíná nějakým známým, že nedělám určitě prezidentskou kampaň. A nějakou jinou kampaň? Dělám kampaň za svobodu, ano. A proto vznikl tento spol. Takže společenskou kampaň a odmítáte, že byste dělal politickou kampaň? Odmítám, že by dělal politickou kampaň. Dělám kampaň skutečně za naše hodnoty, za svobodu a v této krizové době je klíčové dát apel na široké masy lidí, aby si bránili svoje děti. Aby stáli za svým názorem, aby byli schopni čelit strachu. To je to nejdůležitější. Po celý večer jste tedy sám sebe pasoval do role, řekněme, společenského reformátora, nikoli v kandidáta na prezidenta, jak říkáte. Společenského reformátora. Ano. Proč myslíte, že vám to lidé nevěří? Nebo proč vám to neuvěřili? Protože oni se cítili být zneužiti k vaší politické kampani. Co jste udělal špatně podle vás? Já si nemyslím, že se něco udělal špatně a čemu věří, nebo nevěří, to je každého věc. A jsem rozhodně nechtěl nikoho přesvědčit o tom, co chci nebo nechci. To mě vůbec nějak netrápí. Já skutečně o tu message, tu zprávu lidem, že se nesmím bát a musíme chránit své děti a hlavně nesmíme dopustit to, aby jsme nechali. Riskovali ztrátu nebo ohrožení imunity našich dětí kvůli našim strachům. Musím být schopni jim čelit. K tomu se dostaneme. Dobře. Na Slavících jste řekl mimo jiné toto. Nesmíme podlehnout tomu hroznému tlaku na očkování našich dětí proti nemoci, která je nijak neohrožuje. Nesmíme kvůli našim strachům připustit to, abychom riskovali, abychom hazardovali imunitu našich dětí. Nevzal byste tahle slova zpět? Nevzal. Možná, co bych vzal zpět, pravděpodobně jsem tam nemusel být tolik emocí, ano, neudělal se to ideálně, rozhodně ne, ale ty slova bych nevzal zpět. Aktuálně CZ řekl biochemik Jan Konvalinka, že jste nemluvil pravdu, a cituji. Je legitimní otázkou, jestli očkovat děti. Jestli je máme očkovat povinně, je další legitimní otázka, o které můžeme diskutovat, ale ne v televizním přenosu na Nově. Ale to není to, co jsme mu měli za zlé. On řekl výrazně, a slyšeli jsme to od něj opakovaně, že dětem koronavirus neškodí. 5 dětí, které loni zemřely, a 30, která nyní leží na jipce, by s ním nesouhlasila.
Řekl byste rodičům těch dětí, že koronavirus neškodí? Tak samozřejmě v tom spotu nebo v tom krátkém momentě na Slavikom já se nemohl jít do detailu. Samozřejmě, že existují. Pane Nečku, vy jste řekl, nesmíme podlehnout tomu hroznému tlaku na očkování těch dětí proti nemoci, která je nijak neohrožuje. To a neohrožuje děti. Samozřejmě děti, které jsou jinak nemocné, tak mohou být očkované skupiny. A samozřejmě může mít smysl očkovat děti, které to potřebují z medicinských důvodů. To malé zlomek promile dětí by měl smysl naočkovat. To samozřejmě ta message základní je, nemůže to být globální tlak, prostě uniformní očkování dětí. To je úplně řekl, špatně. Která děti nijak neohrožuje. Ano, samozřejmě to zjednodušení. A je to zjednodušení. To přesné by bylo, by řekl, která 99,9% dětí nijak neohrožuje. A ano, 4-5 dětí do 15 let zemřelo na covid. Mezi 16 a 25 lety jsou to 4 lidé. Takže to je prostě to ohrožení naprosto minimální. A my jsme schopni poznat ty děti, ty jedince, kteří jsou ohroženi, kteří mají oslabenou imunitu, a pro ty by samozřejmě očkování bylo racionální. Řekl byste rodičům těch dětí, kterým ty děti umřely, že covid nebo koronavirus děti nijak neohrožuje? Já bych jim řekl, ano, že v drtivé většině případů koronavirus neohrožuje děti. Je to tak. Já chápu, že to je smutný. A když budeme mít velký počet lidí, milion lidí, tak se najde jeden člověk, který má tu obrovskou smůlu. A mně je to líto, mně samozřejmě líto těch rodičů a soucítím s nimi. Ale my nemůžeme kvůli tomu, že jeden z milionů je ohrožen, zavírat všechno. To prostě my musíme žít, my nemůžeme přežívat. My musíme žít jako lidé. A já rozumím tomu, že prostě nikdo má těžký osud, nikdo zemře, umírá. Naše kojenská úmrtnost je velmi dobrá, jsou to asi 3 promile dětí, ale je to několik stovek, 200 nebo 300 malých dětí zemře, dalších 300 mladých lidí také zemře ročně. Děje se to. A ano, je to smutné. Ano, musíme žít, jste říkal, musíme žít dál. Každopádně asi nemusíme říkat na veřejných jevištích, že to je nemoc, která neohrožuje nijak děti. Jde přece o to přesné vyjádření, o to paušalizované vyjádření, pane Janičku. Já vám rozumím, možná jsem to mohl říct líp, je to těžký, jo? Protože tady je potřeba zase ten apel, aby si to lidé uvědomili, že tuto zásadní zprávu. Souhlasím s vámi, možná jsem to mohl vyjádřit nějakým způsobem líp, ale je to těžké. Jak byste to vyjádřil teď? Tak teď bych říkal, teda drtivou většinu našich dětí nějak neohrožuje. To by bylo o něco přesnější. Ano. Přesto byste se za ta slova neomlouval? Jak říkám, mohl jsem se vyjádřit lépe, a pokud to rozumím tomu, že to lze pochopit špatně, a omlouvám se těm lidem, kteří z toho mají špatný pocit. Je mi to líto.